Tak co byste doporučila mladší generaci? Mladší generaci bych doporučila, aby byla ukázněnější, střídnější a aby myslela, až bude starší. Protože je to hrozně důležitý v téhle hrozné situaci, do které jste se dostali. V životě v 85 jsem si nemyslela, že se dožiju, že bude válka. A to vás poznamená na kolik let. A je to hrůza, protože mám vnoučata, pravnoučata, každý chce pro ty svoje děti to nejlepší, jo, a teď najednou šup a je to všechno pryč. No tak, co vám můžem doporučit? Mně bylo teď 8.91, tak já vám můžu doporučit, abyste byli v životě šťastní, abyste dobře doštudovali, abyste si našli hodného chlapce, abyste měli děti a šťastnou rodinu. To je taky umění, Mirko, si najít šikovného chlapce. No, to je dnes. Já už bych ani mladá holka nechtěla být. No, ono to ani není možný. Mladé generaci bych doporučila, aby se naučila samostatně myslet. Aby používala rozum, zdraví, hlavně svůj, a ať získá jakékoliv informace, aby si dokázala udělat vlastní názor. Vždycky a na všechno. Aby nesbírala informace jenom po internetu, nebo od kamarádů, nebo z médií, ale vždy a za všech okolností vlastní názor. Aby se ty informace naučila zpracovávat ne podle toho, co sebere na sociálních sítích, a co si vytvoří ve vlastní hlavě. Myslím si, že nejdůležitější, aspoň pro mě v životě to bylo, že jsem si našla, říká se, že si člověk najde svoji půlku pomeranče, jako svého milovaného muže, který mi teď bohužel zemřel už. Jo. Ale to bylo nádherný mít oporu v tom partnerovi. Najít si partnera, který vám vlastně nahradí všechno. Nemusíte prostě... No, tak to bylo pro mě to nejdůležitější, co jsem zažila. Tak co byste doporučila mladší generaci? No, co bych ji doporučila? Já nevím, v jakým slova smyslu to myslíte, ale jako... Úplně cokoliv, prostě jako kolik radu. Aby se dobře učili, snažili se učit, aby pak měli dobrý zaměstnání a byli ohleduplný a slušný. Dobrý den, jmenuji se Eva, bydlím tady na sídlišti 50 let a sportuju celý život, takže tady mám i takovou partu, s níž teda sportuji tady. A různé druhy cvičení speciálně pro ženy. Co bych vám poradila? Nebát se, jít do toho bych řekla rovnou, do všeho. A hlavně bych vám poradila, nebojte se toho vyrazit brzy za hranice naší republiky a prostě získávat zkušenosti. To je strašně cenný pro život. A prostě pak se snažit najít si takovou tu svoji parketu v životě, co vám prostě, co se vám líbí, co vám vyhovuje a kde budete pro lidi užiteční. Co byste doporučil mladším generacím? Doporučil přijímat rady, nekritizovat, nekomentovat a hlavně, podle mýho názoru, neobracet oči v sloup. Dobře, bereme se tak v srdci.